Montrealu Češi berou na start proti Itálii 2 body. Vzhledem k těm okolnostem, co se všechno děje, stalo, jaká známka na začátek výběru trenéra Jiřího Mašíka? Já bych to viděl tak za 3. No. Samozřejmě jsme chtěli vyhrát, vedli jsme 2-0 po první třetině a možná nám to trošku ublížilo, protože najednou jsme si mysleli, že si to budeme dávat do prázdné brány a Italové hráli velice jednoduše, hráli dobře, byli hodně rychlí a s tím přechodem, jak říkám, dávali to do breaku, čekali na ty breaky a jak říkám, vedli 3-2 a mohlo to dopadnout špatně. Jste Itálii snad o 30 ran přestříleli, ale ta efektivita dneska nebyla úplně taková. Ono to taky bylo o tom, že Itálie hodně blokovala, protože jí zkrátka vyhovuje to, že se hraje až po strop prakticky. To je pravda, ale musíme si upřímně si musíme říct, že těch gólových a vyložených šancí možná měli víc než my, protože, jak říkám, oni čekali na ty breaky a vždycky po tom získu balonku, nebo po naší ztrátě, spíš si myslím, protože my jsme to chtěli hrát zadovkama naslepo a oni z toho okamžitě to otáčeli proti nám. A z těch breaků, jak říkám, měli ty gólové šance možná větší a to ještě můžeme děkovat Leošovi, že jich plno chytil. Známe tu přesnou statistiku přesilových her, ale i ty jste dneska měli a i když nějaká úspěšnost tam je, tak taky úplně není taková, jakou byste si představovali. Samozřejmě to úplně ideální nebylo, my jsme se na ně zaměřovali, v přípravě to celkem vycházelo, ale samozřejmě potom na tom mistrovství světa je to trošku něco jiného. Já věřím, že to byl první zápas, přece jenom i když jsme měli trénink, tak trošku jsme se s tím seznamovali, neměli jsme to zase tolik času, takže já věřím, že tohle to půjde nahoru a tyhle ty věci, o tom budeme mluvit, musíme k tomu ale přistoupit trošku jinak. Partner Českomoravského svazu hokejbalu jsou...